Ahoj, já jsem Hanka a zhruba před rokem a půl jsem se rozhodla rozvést se s manželem, se kterým mám 3 úžasně krásné děti. A ze začátku jsem si myslela, že celý ten proces zvládneme sami, že si prostě najdu na internetu nějaký vzory, stáhnu si je, vyplním, napíšu papíry, pošlu na příslušný úřad a bude to vyřízeno. Ze začátku to i vypadalo, jako že jsme se s manželem domluvili. No, zkusila jsem to a za 3/4 roku jsme se nedostali prakticky vůbec nikam. Nejenom, že se mně nepodařilo zorientovat se v tom, jaké papíry je vlastně potřeba napsat, v jakém pořadí, co má být jejich obsahem a kam se mají doručit, ale taky jsme zjistili, že narážíme na spoustu sporných bodů, ve kterých máme každý jiný názor, každý jsme z toho internetu vyčetli trošku něco jiného a nebyli jsme s manželem úplně schopní se domluvit, jak by to teda mělo probíhat. A po 3/4 roce snah, které nevedly vlastně vůbec nikam a jenom prohlubovaly naší míru frustrace a komunikace mezi náma se hodně zhoršovala, protože jsme nenecházeli společnou cestu, jsem se rozhodla vyhledat odbornou pomoc. A nechala jsem si doporučit paní Evu. A byla jsem obrovsky překvapená tím, jak lidský právník se mnou sešel. Já jsem si nejdřív dala schůzku s paní Evou sama a probrala jsem s ní naší situaci. Paní Eva mě zaplavila svojí odborností a svým klidem. Úplně mě vtáhla do toho, to je v pořádku, nejsem jediná, kdo tenhle problém řeší a je tady na ten problém funkční řešení. Je tu někdo, kdo tím procesem provedl už vícero rodin a může mi pomoct nejenom se zorientovat v tom tématu, ale vlastně celým tím procesem nás provést. A já jsem potom zvolila tu cestu, že jsme se s paní Evou setkali ještě i ve 3, i s mým manželem a tam jsme probírali právě ty naše sporné otázky, probírali jsme tam ty naše nástřely těch dohod, které nebyly vlastně vůbec právně v pořádku. A ta schůzka pro nás byla naprosto klíčová. Byla naprosto klíčová i pro naší komunikaci, protože paní Eva je víc než jenom právník. Ona je především lidský profesionál, který má prostě za cíl provést rodinu procesem rozvodu s co nejmenšími ztrátami na všech stranách. Takže velmi lidsky a současně velmi empaticky a současně velmi pevně usadila na zem naše nereálné představy, vysvětlila nám, jaký názor na to má právo, vysvětlila nám, jaké máme možnosti. A v průběhu té komunikace došlo k něčemu, co jsem vlastně vůbec od toho setkání nečekala. My jsme navzájem měli možnost pochopit, čeho se ten druhý z nás tolik obává. Tím jsme byli schopni pochopit chování a jednání toho druhého partnera a díky tomu jsme byli schopni dojít k funkčním dohodám a hlavně obnovit funkční komunikaci mezi námi, což při péči o 3 děti je naprosto klíčová věc. Takže já jsem paní Evě obrovsky vděčná. Paní Eva následně s námi připravila všechny ty papíry, to, co já jsem se marně snažila vytvořit během 3/4 roku, tak jsme měli připraveno během několika týdnů, posílali jsme si mezi sebou různě ty verze, každý z nás měl možnost se k tomu vyjádřit a ve chvíli, kdy jsme si odsouhlasili, že v tomhle znění je to pro nás oba v pořádku, tak jsme byli schopní to prostřednictvím paní Evy velice splavně podat k soudu a teď už ten proces vlastně probíhá a my už jenom si vlastně k tomu soudu jdeme odsouhlasit ty dohody, které jsme mezi sebou vytvořili a které jsou pro nás funkční. Takže paní Evě patří můj velký dík a pokud jste v takové situaci, kdy prostě jste došli k rozhodnutí, že chcete opustit manželství a chcete to udělat citlivě, chcete to udělat tak, abyste pokud možno to mohli zvládnout důstojně a ve vzájemné úctě a přátelství, tak paní Eva je určitě člověk, na kterého bych doporučila se obrátit a svěřila bych se do jejich rukou.